Když jsme byli naposledy u stánku Masterbytes, tak to vypadalo jako tajemný hrad v Karpatech. Ale teď už to vypadá zcela jinak, spousta produktů. Co jste si připravili pro návštěvníky veletrhu 4Fishing? Keďže jsme tu prvýkrát, tak v podstatě každý jeden tento výrobok je novinka, hej? Široká paleta bojlisů, príchuti, aróm za dostupné ceny v německej kvalitě. Nevím, čo by som k tomu ještě dodal. Co je vaším hitem? Co je to, ta topka, co byste každému návštěvníkovi určitě dokázali prodat a nabídnout? Čo najviac ľudia berú, je táto Fish 31, rybacia príchuť, veľmi obľúbená. Prvá ryba, ktorá s ňou bola chytená, mala 31 kg, tak preto sa to od toho odvíja názov tejto zmesi a bojlisu. A potom veľmi, veľmi obľúbená je táto kukurica. Je to vlastne sladká kukurica a úplne na prírodnej báze, takže kľudne sa to môžu aj ľudia jesť, nemusia to len ryby. A ja tady cítim, že tady máte nejakú oříškovú príchuť. Oříšek tu máme, máme tu tykží orech, veľmi dobrý, obľúbený tiež. Sladučky, krásne voňavý, môžete ovoňať. To len trošku, akože. Jo, to se řekne snadno někomu, kdo má alergie na ořechy, že nemůže dýchat. Takže děkuji. No, tohle opravdu neočuchám, i když jsem holka odvážná. Ale máme tu velmi dobré, co byste mohli. To je tento kokos těž. Já si myslím, že kokos je ořech taky. Jo, v podstatě. A brandy? Brandy to už zní líp. Takže v podstate u Masterbytesu nájde každý si vyberie tú svoju príchuť a vôňu za rozumnú cenu. Takže ja môžu potvrdiť, že pokud tady tahle firma uvádí, že sú tam ořechy, skutečne tam sú, pretože môj senzor se nikdy neplete. Pozvání od Dana Siručka na tuhle krásnou lodičku jsem nemohla odmítnout. Já ti moc krát děkuju. Rádo se stalo. Tak je to samozřejmě takový trošku jako kompromisní prostředí, nejsme ještě úplně na vodě, venku svítilo sluníčko, tak se to asi blíží. Nicméně je to ochutnávka, jo? Znovu je to o tom, že už se blíží čas, kdy se bude moc chytat z lodiček. A my jsme se chtěli touhletou lodí přiblížit takovému kompromisu mezi rybářskou a rekreační plavbou. Jo? To rybářské využití, že jo? Rybařina, rekreační plavba. A tohle si myslíme, že je docela zdařilej kompromis, no? Protože je to věc, na kterou si může člověk pozvat minimálně dva kamarády na rybařinu, tři lidi z toho budou krásně chytat a najdou tady všechny ty vychytávky, které rybáři potřebují, uskladnění pro pruty, no, nádrž na živý rybičky, nádrž na úlovky s provzdušňováním, ale ve finále, když řeknu, že nebudu jenom chytat, ale mám rodinu a mám děti, tak mám docela hezký plavidlo na minimálně hezký den nebo víkend strávnej na vodě, ta dílka je dostatečná na to, aby tady dva lidi se vyspali třeba, jo, v tom kokpitu. K lodi je možný doobjednat biminy, kompletní zakrytí, stan, takže je to něco, co se dá použít. No a my, protože už jako nějaký léta dovážíme lodě z Ameriky, to je značka Trekker, tak jsme hledali ještě něco, co je přece jenom trošku přístupnější a tohle je v podstatě technicky, konstrukčně stejná loď, jako jsou Trekkery. Výroba je na Ukrajině. A díky tomu taky všemu, co se stalo a směnným kurzům, tak je vlastně v podstatě něco, co se blíží Trekkeru, velmi jako zdařilé za 30% menší cenu. Aha, no tak to je paráda. Hele, počkej, já se musím vrátit. Ty jsi říkal, že tady se vyspí dva lidi, ale ty sedačky. Počkej, co. No, tak teď už tomu věřím. Tak to byla demontáž deluxe. Že tady je to skutečně tak, že se sem vejdu, mám demonstrovat ve skutečnosti? Tak asi bych ležel opačně. Já si myslím, že ten volant nad hlavou není nic moc, ale vypadá to teda fakt dobře. Kolikže měříš? Bylo to kdysi 182. Já si myslím, že tato lodička zkouškou prošla, protože loď, na které se dá spát, tady jsou super držáky, to bych musela sebrat kameramanovi kameru a ten mi jen tak nepůjčí. To je ještě možná věc pro kameru, jenom poprosím nohy. A? Tak.
A tohle je ten úložný prostor na pruty. Ale počkej, to je v základní výbavě, tenhle držák na pruty? Tohle je základní výbava, no. Tak teďko mi pověz bratru za kolik. Bratru i sestře 340 tisíc, včetně DPH, malou obchodní cena. Takže tohle bylo slovo do pranice a jsem zvědavá, kolik z vás se přijde na tuto lodičku podívat.